Zdar, tady Strojda. Vítám u takového random videa. Dneska jsem doma, nejel jsem do práce, protože jsem řešil nějaké stěhování a tak. Takže možná tady je asi docela ozvěna. Zatím tady není žádný nábytek. Chtěl jsem natočit takový krátký video, jenom takovou reflexi toho včerejšího explozivního videa ohledně debaty na Primě a nějaké zamyšlení nad tím, co jsem se tam jakoby dozvěděl. Takže jo, tak jdem na to. Jak jsem říkal na začátku včerejšího videa, tak já jsem ani moc do něj neměl úplně chuť jako zase nějak rozjíždět tu politiku, protože se mi moc líbilo, jak jsem měl ten týden bez té politiky a zase jsem oživil nějaký playlisty, které byly takový zapomenutý. Ale pak jsem to tam střihnul a vydal jsem to a bylo to strašně vtipný to sledovat, protože asi za hodinu to mělo 200 zhlídnutí, tak si říkám, jo, OK, tak samozřejmě mám tam vychytaný klíčový slova, teď byla ta debata, tak to asi lidi budou hledat. Pak, než jsem odjel z práce, tak tam bylo mělo asi 2000 zhlídnutí. A když jsem za hodinu přijel domů, tak už to mělo 9000 zhlídnutí. A teď je to vlastně moje jakoby nejsledovanější video, když nepočítám tu makrobiotiku, co tam mám už roky, která si tu sledovanost zaslouží a tohle si to moc jako nezaslouží, ani mám pocit. Jak psal Lamangala trefně, jeden z posledních komentátorů po těch asi 360 komentářích, že vlastně tohle nebylo ani moje jakoby nejlepší video, spíš podprůměrný, co, no, tak já nevím, no, ale bylo to takový jako nepřipravený, jen jsem tak řekl pár věcí, jak mě pár lidí vytklo, nebyl jsem objektivní, nezmínil jsem všechno důležitý a ještě prostě to bylo takový jako, ale jako nebyl jsem to s tím nespokojený, no, ale mám i lepší videa samozřejmě. Na zajímavější témata, jo. Tohle je za chvilku. Vlastně dneska už to bude pase a v sobotu to bude nejvíc pase. Vyhraje Zeman nebo Drahoš a celý tohle téma bude fuč, jo. To bych si cenil víc těch videí, které jsou nadčasový. Jo, jak mám nějaký takový videa, který furt generují další sledovanost, třeba na Hagiho, jak mám to s tím kouřením, tam občas vždycky někdo pokomentuje. Nebo, já nevím, to spaní s dětma třeba, jako by v posteli. Tyhle ty rodinný videa, tak ty taky jsou takový dlouhodobý a ty mě baví víc. Takže to jsem vlastně chtěl zmínit, tak pokud se trochu koukat aspoň až sem, tak tady hlavně chci přivítat všechny nový odběratele, co si mě klikli po tom včerejším videu, takže mi to zase poskočilo. Já samozřejmě zdravím a vítám všechny starý věrný fanoušky. Napsali mi komentář k tomu videu některý, který mě komentovali kdysi dávno a teďka už toho nic. Takže to jsem taky rád. A vy, co jste na to klikli kvůli tomu Drahošovi a tak, tak jste si možná všimli, že netočím jenom politiku. Takže tak. Je to taková střídačka, já mám mnohem víc témat a i ten můj koncept toho kanálu je takový, že točím o všem možným, což mě bylo vypíkáno ze stran nějakých oldschool youtuberů, ale já to vidím jako nějaký směr, který má smysl a zatím se mi to potvrzuje, protože to tak nějak roste, mám docela dobrou odezvu, baví mě to. Takže vás tady vítám i ty nový. A co jsem si z toho videa ještě odnes? Nějaký poučení? Něco k tomu Drahošovi a Zemanovi, aby to mělo, když už to na titulku, aby to mělo nějakou hodnotu i k tomu. No. Protože o tom Drahošovi já jsem něco psal na stránky o Fischerovi a tak, protože tady teď s tím Drahošem se ukazuje, jak on je prostě, jak to je furt takový jakoby ten panák bez těch silných názorů, ten Zeman ho prostě zazděl málem, já jsem prohlásil, že to přežil, což si doteď myslím, ale bylo to hodně takový jako defenzivní, dá se omluvit jedině tím, že byl poprvé v takovýhle debatě a že tam bylo to publikum a tak, ale stejně. Ty názory, co má tak působí tak jako vyčteně, že to nejsou jakoby jeho a odkazuje se na odborníky a komise a tak a nemá jakoby ten svůj postoj. A to je to, co jsem já na něm viděl od vždycky, proto jsem ho nebyl v prvním kole. Ale mě právě zamrzelo to, jak jako všichni strašně prosazovali a protěžovali před tím prvním kolem, že to je ta taktická volba, že prostě je to ten konsenzuální kandidát, který jako spojí všechny a že ten jediný může porazit toho Zemana. Ale teďka i v těch komentářích bylo vidět, jak prostě hodně názorů na toho Drahoše je, že on prostě, že patří prostě na univerzitu, že to není státník, prezident, že na to prostě nemá a prostě takhle působí, no. Ale že je prostě slabý, no. A to je strašný, jako to jsou strašný body pro toho Zemana, který je naprostý opak tohohle, že jo. Kde zase má ty svoje nevýhody, které furt zůstávají. Ale bych mu nikdy nehodil a budu volit Drahoše. Jo, ale prostě je tam tohle, no.
A přitom jsme měli mnohem lepšího kandidáta, což byl ten Pavel Fischer, který by taky Zemana obsáhl podle mě líp v té diskuzi a je to prostě, tady není to úplně politik, ale má ty zkušenosti mnohem cennější, rozhodně měl vizi a i uměl o tom mluvit, měl prostě ty své názory a tak. Ale jeho problém byl, že nastoupil pozdě a všichni už měli vyhlídlýho drahoše, sponzoři, strany, i ty voliči samotní a ty pak nechtějí měnit ten svůj názor, že jo. Takže to už se jim prostě nechce, no. Takže to ten Fischer nedal a máme tady teda toho drahoše jako takovýho antizemana. Takže je to taková volba fakt, fakt jako těžká. Vůbec se nedívám lidem, který nejdou volit. Ani těm, kteří jako z dobrých důvodů to hází tomu Zemanovi. Vlastně se nedivím. To je ta druhá věc, co chci říct, a je to v tom titulku, proč teda lidi volí Zemana, jo? Že jsem se tak nad tím zamyslel, protože já vidím takových víc skupin, 3, 4. První skupina jsou prostě ty pomatený jedinci, co věří těm jakoby konspiracím a Vítač a Loutka, a že s tou Merkelovou někde byl a že Illumináti a Soros a tak. Jako jo, mějte si tyhle názory, ale mně to přijde prostě samozřejmě k smíchu, jo. To je prostě ten naivní pohled konspirační na svět, který já nikdy neuznám. Jako samozřejmě věřím tomu, že je nějaký svět za oponou, ale že by to bylo takovýhle prostě, nevím, co k tomu říct, trapný, jo. Je to prostě, i ty argumenty, co proti němu jsou, že to euro a že Kalousek bude ministr a že zavede, že zruší EET, jo, zruší, jo. No a prostě nějaký další, že sem přijde miliony uprchlíků s ním, prostě tohle ta argumentace manipulativní, propagandistická a lidi, co tomu věří, tak to je část těch voličů Zemana. A to je jeden třeba z důvodů, proč bych ho nikdy nemohl volit, protože bych se nějak přidružil k těmhle těm, jo, nechci házet všechny do jednoho pytle, ty voliče Zemana. Však budu mluvit o těch dalších. Ale prostě takovýhle lidi na straně toho drahoše jako nejsou, jo. To samé jako při té debatě se vyjevilo, jak to publikum, to Zemanovský, jak prostě tam podvávalo, hučelo, když mluvil Drahoš a tak, a byli prostě mnohem vulgárnější než to Drahošovo. Takže jsou to takovýhle vulgární opice občas. A zase argument, že i ty Drahošovci jsou takový. Taky jsem měl teď v komentářích jednoho, co šel do Zemana hodně nevýbíravě prostě, až jsem mu to tam napsal, aby mě nezablokovali video kvůli jeho výrazům. Jo, takže taky jsou na všech stranách, ale mám pocit, že tyhle nějaký jednoduše se na to dívající, že ty jsou hlavně u toho Zemana. No. To je jedna ta velká skupina. Ale pak jsou i ty další, co na tím člověk trochu víc. Jo. Vím, mám známého jednoho, který bude volit Zemana kvůli tomu, že je to euroskeptik takový hodně. Radši by asi z té Evropské unie vypadnul. Jo. A takže ten Zeman na něj takhle působí, že ten je taky takový euroskeptický, eurorealistický, což víceméně asi takhle je. Rozhodně mu takhle nepřišel Drahoš, jo, který ho taky vnímal přes tu vítačskou notu, já mu teďka cpu, že nechce euro a že tohle, tak nevím, koho bude nakonec volit, třeba ho přesvědčím. Jo, ale prostě Zeman zastává tuhle tu takovou tu euroskeptickou notu, ale jakoby sofistikovanou, že jo, on furt je to ten rétor a ten státník s těma zkušenostma a tak. Jo, a v roli prezidenta mu hold musí být posloucháno, nasloucháno, že? Takže to je to, proč je volit Zemana a ne Drahoše. Pak je ještě skupina lidí, co nepůjdou vůbec volit, jo, ale já řeším spíš ty, co volit chtějí, protože mají pocit, že to je důležitý a chtějí to hodit tomu Zemanovi. Pak další skupina lidí je ta, která se mi vyprofilovala nejvíc a to jsou ty, co prostě to nemůžou hodit Drahošovi, protože prostě je to takovýhle jako vnužený mant. Jako neskušený, vůbec se nemá vůbec jakoby náturu na toho politika, prezidenta, aby někde vyjednával v Evropě s někým, kde je potřeba prej ostrý lokty. Já si myslím, že ostrý lokty musí mít hlavně premiér a ne prezident. Takže prostě na to nemá, takže tam nemá co dělat, takže tam radši zazdáme toho Zemana, který prostě je přesně tohleto. Jo, i když blbě chodí a je, já nevím, co vulgární a takovýhle kontroverzní, a má ty divný lidi kolem sebe, tak to nám nevadí, hlavně, že to je někdo, kdo je takhle jako zkušený. Jo. Což tam prostě je, to neargument, to je jasný. A ještě pak je nějaká skupina, který se tam profilovali. No asi ne, jo, tam už, to je podle mě kombinace tohohle. Jo. Samozřejmě všem těm třem skupinám nevadí to Zemanovo chování, jo, že tam prostě nehraje roli pro ně. Jo, jak rozděluje tu společnost, že neřeší tuhle tu jakoby vizi, že řeší ten pragmatismus, technokratismus a to Češi takovýhle jsou pragmatický,
technokratický, jsou tady ve velký oblivě úřednický vlády a tak, tak není divu, že když je volání po nějaký slušnosti a právě nějakých vyšších hodnotách, morálce, takže prostě to získá pár procent hlasů, jo. Takže to jsou ty důvody, no. Ať to dopadne, jak chce. Jo, já furt věřím, že to ten Drahu zvládne. A já hlavně věřím tomu, že když už se tam dostane, takže on prostě tu roli nějakým způsobem jakoby se do ní vtělí dobře. Jo, teď je prostě ve stresu, není na nic čas. Jo, je to prostě taková divná teďka pozice, divná doba. Tam by na to měl víc klid, měl by ty poradce. Mě nevadí, když se člověk rozhoduje podle svých poradců. Jo. To je taky přece umění i toho manažera, když se obklopí lidma, kteří jsou, jak se říká, chytřejší než on, nebo mají různé oblasti, kterým rozumějí a tak. Takže si myslím, že by to prostě zvládnul. Chytrý na to je dost, zkušený v rámci nějakého řízení týmu taky. Takže s tím nevidím problém. Tak jo, a už nic nenapadá, už to má přes 10 minut, tak to můžu tipnout. Pokud se vám tenhle pokec líbil, tak hoďte like. Můžete mi tomu přistat nějaký komentář, vlastně nějaký téma jsem tady nadhodil. A dneska bude ta debata vlastně. Já nevím, kdy tohle video stihnu vydat. Možná ještě během té debaty nebo tak, no to je jedno. Takže když už měl tak úspěch to moje předchozí video, tak natočím i nějaký komentář na tu další debatu, protože z toho taky bude něco vidět. Určitě něco z toho vykoumat. Uvidíme si, počkám na nějaký další analýzy a tak. Oni budou určitě dostupný brzo. A střihnu na to nějaký video a pak se uvidí a zítra už vlastně se dovolit. Tak to taky budu, to je jasný. Tak jo, tak si mějte a u toho dalšího videa ohledně debaty uvidíme. Já nerad něco slibuju, protože to pak nedodržím, ale tohle myslím, že dopadne. Takže u tohohle videa se uvidíme. Tak čau.